se ohýbali pod náporem větru, jež hlasitě skučel do příbalu deště. O jakou větu vedlejší v tomto případě jde? Předmětná. Jak to, že to nevíš hned a s jistotou? Co pak to hraje nějakou roli? Prostě tam patří čárka, to všichni víme. Ty si myslíš, že můžeš dělat nějakou vědu, nějakou matiku a fyziku a přitom nedokážeš rozebrat větu? Nocový svět bude za chvíli mluvit anglicky a čeština zcela zanikne. Tak proč tyhle rozbory? To je naprosto ztráta času. Co zanikne? Co je ztráta času? Ztráta času je, že se s váma vůbec zabývám, nechám tě rupnout z češtiny a budeš jistý s popelářem a ty až to jde! Takže je to dneska zase za pět. Chemii na jedničku mi pan Bůh, na dvojku já, na trojku soudružská ředitelka, možná, a čtyřku ti nejlepší z vás, a na pětku všichni ostatní. Maturanti, kde jste? Jede, už postatová prvníčku jsme zároveň většinou, výhuláci, populární výhuláci, znají to kterého, jak ne, jsou zrova. A jdi, jsou to šikovné děti. Nikdy se tomu nepřesadá nikdy. Attention, just sleep with the kisses of affection. He said one day.